Dne 16.6. se v zaplněné betlémské kapli na Starém městě pražském konal již 13. ročník celostátní soutěže Česká dopravní stavba, technologie, inovace roku. Cílem soutěže je účinná profesionální prezentace oborů českého dopravního stavitelství a inženýrských profesí nejen laické a odborné veřejnosti, ale také české a evropské politické reprezentaci. Hlavním vrcholem gala večera bylo předání ocenění Česká dopravní stavba, technologie a inovace představitelům nejúspěšnějších firem. Titul získává prodloužení trasy A-metra v Praze, úsek 5 a Davidská, tedy od konce Davidské až po nemocnici Motol. Na pódium zvu pana Milana Veselského, obchodního ředitele společnosti Metrostav, která je přihlašovatelem a dodavatelem stavby, a přijde také pan Jan Šurovský, technický ředitel dopravního podniku hlavního města Prahy za investora stavby, a pan David Krása, generální ředitel společnosti Metroprojekt. Titul byl udělen za řadu unikátních postupů, které byly použity poprvé v České republice. Poprvé byly raženy jednokolejné traťové tunely plnoprofilovými štíty technologií TBM EPBS. Stanice nádraží Veleslavín je první trojlodní stanice pražského metra ražená novou rakouskou tunelovací metodou, kdy bylo nejprve dokončeno definitivní ostění obou bočních staničních tunelů s komplikovanými konstrukčními prvky a poté byla zahájena ražba středního výrubu. Dalším, kdo přijde na pódium, je pan Jiří Havelka k předání ceny hlavního partnera soutěže, kterým je Československá obchodní banka. Cena ČSOB byla udělena stavbě bezbariérové zpřístupnění stanice metra IP Pavlova. Prosím, aby na pódium přišel pan David Krása, generální ředitel Metroprojektu. Cena byla udělena za originalitu při vybudování nového přístupu do provozované hloubené stanice metra za minimálního omezení provozu cestujících. Blahopřejeme, blahopřání ode mě. Nyní se můžeme podívat na oceněné stavby podrobněji. Prodloužení trasy A pražského metra o 4 stanice je pro obyvatele i návštěvníky hlavního města Prahy jedním z nejvýznamnějších zlepšení v hromadné dopravě za poslední dobu. Prodloužení má délku 6136 metrů a všechny nové stanice jsou bezbariérové. První novou stanicí je Bořislavka. Jedná se o jednolodní raženou stanici s délkou 193 metrů, která se nachází v hloubce přes 27 metrů pod terénem. Stanice je v blízkosti Rušné ulice a významně odlehčila přeplněným komunikacím. Stanice nádraží Veleslavín je svou konstrukcí a tvarem raženého profilu jedinečná. Trojlodní profil nástupiště dodává stanici robustní dojem. Nástupiště se nachází v hloubce 19,4 metrů pod terénem. Stanice nádraží Veleslavín propojuje metro s autobusovou dopravou na letiště Václava Havla. Navazují na ní nejen další autobusy, ale také vlakové spoje z již zmíněného nádraží. Jedná se o významný dopravní uzel, který odlehčil přeplněným komunikacím a urychlil dopravu na letiště. Stanice Petřiny má jednolodní provedení s délkou 217 metrů. Nástupiště se nachází v hloubce 35 metrů, jeho dominantním prvkem je prostorová konstrukce bublina z pohledového betonu s názvem stanice. Povrchová část je umístěna v bytové zástavbě a tomu musela být uspůsobena nejen architektura, ale i pro okolí šetrná výstavba. Stanice nemocnice Motol. Tato stavba je zatím poslední a velmi viditelnou stanicí nového úseku, ale i značným přínosem pro ty, kteří se potřebují rychle a bezbariérově dostat do rozlehlého areálu motolské nemocnice. Jedná se o jedinou stanici v novém úseku se dvěma bočními nástupišti. Stanice byla stavěna hloubením, délka je 217 metrů a nástupiště je pod terénem v hloubce 5,6 metrů. Technickou i estetickou zajímavostí je nosný systém proskleného střešního pláště nad nástupištěm.
Systém je tvořen z 39 železobetonových prefabrikovaných obloukových nosníků, které jsou vzájemně sepnuty a předepnuty lany. Tvar nosníků zohledňuje stoupající svah na severní straně a přilehlou ulici na jižní straně. To znamená, že každý nosník má jinou délku a geometrii. Projektant i výrobce se museli vypořádat s milimetrovými tolerancemi rozměrů a vysokými požadavky na pohledovost povrchů. Pod úrovní nástupiště je vestibul, který velmi pohodlně propojuje stanici s hlavními vstupními budovami Motolské nemocnice. Další oceněnou stavbou, tentokrát přímo v centru Prahy, bylo bezbariérové zpřístupnění stanice metra IP Pavlova. Jedná se o unikátní stavební a architektonické řešení, které bezbariérově zpřístupnilo tuto velmi frekventovanou stanici. Musely být provedeny rozsáhlé práce za provozu metra s minimálním omezením pro cestující. Metro je nyní bezbariérově propojeno kaskádou výtahů do přízemí činžovního domu, který se nachází na velmi rušné ulici Legerova. Vstup i výstup do výtahů je přímo v úrovni chodníku. Výsledky soutěže se těší přízně řady mediálních partnerů, které vyhlas vítězů a přínosy prezentovaných staveb a technologií tlumočí odborné i široké veřejnosti. Gratulujeme společnosti Metroprojekt Praha k zisku prestižních ocenění.